Tak Bambulanci, vy jste asi vyhráli. Znova jsme vyhráli, 8. turnaj, 7. výhra, co víc si přát? 7násobní vítězové, tady BBO dvojic. Dneska tady byla hvězdná dvojice Hurich Demut. Trošku vám lepilo, ne? Oni vyhráli kvalifikaci. Vyhráli, nebo umístili se nad náma i v semifinále, ale ve finále to zase nestačilo. On je to standard, že ten turnaj vyhráváme. Vy jste se i přihlásili na turnaj dvojic do Chomutova. Vy tam chcete zkoušet taky vyhrávat, nebo jako co? Chceme ukázat, jak se hraje bowling v Praze, hlavně kvalitně. Těším se teda na Heligra, na druhého Heligra, pak ještě na pana Jilinka, takhle. Zdravíme všechny a těšte se na nás. Ahoj kluci a ukážeme vám, jak se roztáčí koule.